Takže ahoj, já vás vítám u měsíční chvástačky. Pardon, u měsíční chvástačky za duben a květen a červen 2014. Já se omlouvám, už jsem z toho celá blba, protože tohle video točím po třetí. Poprvé někdo u nás zvonil, po druhé jsem měla plnou paměťovou kartu. Už jsem se na to naštvala, protože jsem to měla skoro celé natočené. Tak jsem se šla dívat na film Would You Rather a říkejte si, co chcete. Je to šílený film, ale já ho prostě zbožňuju a teď už jdeme na měsíční chvástačku. Takže za měsíc květen mám pouze dvě knížky, proto jsem nedělala samostatné video. První je Chrám Matky Boží v Paříži, který si chci přečíst už hrozně dlouho. Mám to teda od babičky jako takové starší vydání a ty ilustrace jsou takové dost zvláštní, ale hrozně se na to letě těším. A to samé u knížky Osud, což je čtvrtý a poslední díl série Křídel. Tu sérii zbožňuju a jsem strašně zvědavá, jak to skončí a koho si Laurel nakonec vybere. Potom jsem byla v knihovně, půjčila jsem si knížku Den co den a Kostičas. Na obě dvě jsem hrozně moc zvědavá, protože už o nich slyším ze všech stran strašně dlouho. A nevím, kterou mám začít číst první, takže mi když tak napište dolů. A za měsíc červen, teda jako první recenzní výtisk mám Steva Jobse, o které už mluvit nebudu, pak akorát udělám recenzi. Teď ji moc nečtu, protože mě to přestalo tak trochu bavit. Ten začátek byl skvělý, úplně úžasný rozjezd, ale teďka už je to pořád dokola, takže mě to nějak jako moc nebere. Další je Cizí slovo láska, můj první recenzní výtisk od Fortuny Libry. Miluju tu obálku, je fakt úžasná. A hrozně se na ní těším a myslím, že to bude taková fajn docela i jako oddechovka. Koupila jsem si knížku I Heard New York, což je moje první knížka v angličtině. Začetla jsem se do první věty na první stránce, už se mi nerozuměla, což značí, že moje angličtina je na tom fakt dost špatně. Takže v létě chci se na to aspoň podívat a zase se dívat na seriály a filmy v angličtině, protože to fakt potřebuju. A doufám, že se někdy dostanu i k těm dalším dvou dílům, což je Hollywood a Paříž. Potom jsem byla v antikvariátě, koupila jsem si sbírku řešených úloh z fyziky pro druhý ročník, protože já ve fyzice docela plavu a jenom díky tomu, že jsem měla profesora na doučování tento půl rok, tak jsem dostala trojku na vysvědčení, za což jsem docela ráda. A příští půl rok budu se muset snažit asi sama, tak jsem si koupila řešené příklady, že mi to snad aspoň trochu nějak pomůže. Potom mám v tomhle měsíci dvě knížky v období druhé světové války, protože já tu dobu absolutně zbožňuju. Jsem do toho úplně zapálená a strašně ráda se dívám na filmy z té doby, dokumenty. Mám knížky, tak jsem si koupila ilustrovanou historii nacismu, což je Vzestup a pád Adolfa Hitlera. Je tam docela dost málo textu, jsou tam teda hlavně fotky. A já třeba někdy večer mám takovou náladu, když si chci něco dozvědět zase víc. A teďka už mám třetího takového průvodce. Ale já tyhle knížky nečtu, já je prostě mám. A když si chci z té doby něco přečíst nebo dozvědět, tak si vezmu a vždycky večer tou knížkou listuju a mám takové večerní slabosti, kdy mám zájem o druhou světovou válku. No a v tomhle tématu jsem byla v levných knihách a oni tam měli tohle. Vydal to Fragment, mohla jsem si říct na recenzi, ale já už jim dlužím tolik recenzí, že už teďka od nich jako další dobu nic nechci. A je to Adolf Hitler, zemřel v roce 1962 v Argentině. Je to o tom, že na základě mnohaletého výzkumu vlastně je možné, že se Adolf Hitler odstěhoval do Argentiny a zemřel až v roce 1962 místo 45. A já Adolfa Hitlera nechci říkat zbožňuju, protože opět by to vyznělo divně, ale prostě hrozně ho jako ani neobdivuju, ale strašně mě to prostě zajímá, ten jeho život, hlavně to jeho myšlení. A oni v antikvariátu měli Mein Kampf a on byl tak drahý, že jsem neměla tolik peněz a strašně ho chci, takže se tam asi pojedu pro něho co nejdříve. A tohle vypadá úplně naprosto úžasně, takže se jenom těším, kdy se do toho jako začtu. Ale bojím se, že to bude hodně, hodně takové výzkumné, takže tomu nebudu moc rozumět. Ale i tak se na to hrozně těším. No, moc se mi nelíbí knížka bez přebalu, je taková obyčejná. Ale fakt jsem ráda, že tu knížku mám za nějakých 70 korun, přitom je to docela bychle. Ale jsem hrozně ráda, že ji mám. A poslední dvě knížky jsem teda dostala. První knížkou jsou Starověké čínské zbraně.
my jsme měli vlastně ve čtvrtek 26. tuším bylo, jsme měli exhibici na tréninku, což bylo takové předvádění rodičům a kámošům, co jsme vlastně se za ten rok naučili. A hodnotili, taky jsme dostali certifikáty za zkoušky, který tam někde mám. A potom se hodnotili nejlepší bojovníci, a takže on vlastně z té naší skupiny, kde já cvičím, mě vybral jako jednu ze tří nejlepších, což mě hrozně potěšilo a vůbec jsem to nečekala. A dal mi knížku. Trošku mě štve, že karate je japonské bojové umění a já jsem dostala čínské zbraně. Ale nějak mi to nevadí, taky je tam hodně obrázků, vám teď chci nějaký ukázat. Já jako nějak nemám moc ráda takové bojové filmy a knížky, protože mně přijde, že to je na mě moc složité. Já jsem četla těch pět bojovníků Tigr, což bylo podáno pro děti, bylo to psáno takovou prostě zábavnou formou, což se mi fakt jako líbilo, takže uvažuju o dalším dílu, což já myslím, že opice, nevím to jistě. Ale určitě tohle jako je průvodce, takže to jako čistce nebude jako příběh, ale určitě si v tom budu listovat, tady víte další. Jo, takže mě to potěšilo a hrozně se mi to líbí. A poslední kniha v tomhle měsíci je Moje láska, kvůli které čekám na bookshelf tour, abych ji tam měla a mohla to i s ní natočit. Je to teda Divergence, kterou jsem si asi před měsícem vybrala za vysvědčení. Docela se divím, protože moje vysvědčení nebylo tak dobré na Divergenci, ale už mám oba dva díly, takže mi zbývá jenom Rezistence. A miluju tu knihu, opravdu fakt hrozně ji miluju. A ta obalka je prostě úžasná. Já už jsem ji teda četla, jak víte. Jo, tam byla taková páska se čtyřkou. Jak víte, tak já tu knížku miluju, je to moje nejoblíbenější kniha ze všech. A já uvažuji, že si ji přečtu znovu, ale opravdu nevím kdy, protože toho mám hodně. Jinak na prázdniny mám naplánovaných 20 knížek, což je 10 každý měsíc. Loni jsem jich dala celkem 14, takže si myslím, že bych to mohla zvládnout, i když toho mám naplánovaného strašně hodně. Plus ještě budu mít brigádu, což je úplně úžasné, protože si vydělám neskutečně moc peněz. Což bude znamenat nové knížky. No, každopádně 20 knížek teda. Držte mi palce, já myslím, že snad bych to mohla zvládnout. A pište mi, kolik jich máte naplánovaných vy. Pište mi, jak dopadlo vaše vysvědčení, co jste dostali a vaše knížky nové. Jo, a taky v nejbližší době plánuju týden s knížkou. A chtěla jsem vám říct informaci, že přes prázdniny týden s knížkou nebude. Bude měsíc s knížkou, což je moje upravená verze. A nebudu mluvit teda každý týden o tom, co čtu, ale vždycky za ten měsíc to zhrnu. Protože budu pořád pryč a nebudu mít asi čas na tolik videí. Takže to na konci měsíce zhrnu. Takže tak. A jinak videí bude snad, doufám, dost. Jinak jsem měla pěkné komentáře u minulého videa, což je můj nový projekt Žánrovka. Docela se vám to líbilo, psali jste mi, že to je dobrý nápad, takže já vám děkuju. A ptali jste se, jestli se můžete zapojit. Samozřejmě zapojujte se, prosím vás, já budu jenom ráda. A ano, můžete se zapojit jak formou videa, tak formou článku. I články se cení. Takže tak. A já a Divergence se s vámi loučíme. A vidíme se teda u dalšího videa. Ahoj!